Ahoj lidi! Vítejte u našeho prvního, já nevím, dílu ze hry a my všichni. No. Povídej. Rádio, jak pozdravit? Pověz nám to. Vylešeme prdel do makat už. Pozdrav ty Míro. Ahoj. To je všechno. Jo, Dobře. No nic, teď jen to ale Rádio, nakupovat. ty si koupil špatný, vole, ten. Ty jsi měl koupit tady ten vrchní. A to nejde, když máš první 3, tak dáš první chleba a pak máš nahoru nebo dolů, tak jak to mám asi udělat? No má nahoru bys jel, ne? Ne, to nešlo. 1, 2 a tady třetí, vole. Ne. No, kdybys mě to nechal udělat, tak by to šlo. Dobře, můžeš prosím pokládat naše to tady. Kam dáme kasu? Pokládej. Já bych ji dal zase sem, ale počkej, já chci tu vpravo. Tak kam ji mám dát? Já už ji mám v ruce. Ne, já to... No ne. Já nejsem Koukej. Milan. Daj si prdel. To je lepší, rychlejší. Nemáme ani na nic. Máme 4,5. Tohle je lepší, ale dal bych sem, kámo, asi bych sem dal 2. Ale tak to bude úplně bez peněz. Po mínusu za chvilku takhle. Počkej. Ježiši Kriste. Dobře, tak jo, jak chceš. Tak já sem umístím... Co sem dáme? Dobrý, vole, Tohle sem chci. to projebáváš. Ale to nechci. Tohle na pečivo mám. Neprodávej to hlavně už. Režim mazání 0. No, ale prodáš to o 200 míň. A co kecáš? Fakt? Nebo nějaký prachy, že jo? Když tam je 0. Ale nejdřív asi to, počkej. Krásná práce. A ještě jednu sem. Tam nejde. Jo, jde, počkej. Jo, krásný. Ježiš, jo. Ježiš, jo. Tak jo. Justý má orgasmus z toho, že vole, položila dobře tu, vole. Jo. Tu. Já jí to přeju. Už jste tady položil. Já taky. Jako jí přeju co nejít orgasmu. Děkuju. To je od vás. Já mi nemají lednici, prostě o to kupoval jogurty. Protože jsem nevěděl, že Justý nekoupí lednici. A tak kdybys tam nedával tyhle tvoje drahý? No. Tak jsem objednal jenom za 3. My nemáme ani sklad? Nemáme s- Ale sklad stojí málo. Tak to se prostě hoď tu krabicu. Odevřít. Tak já. 3. Bam. Počkej, proč nejde odevřít? Obchod potřebuje alespoň... Kámo. jako já to říkala. Takže takhle. Ale můžete no, přesně. Lidičky, pojďte k nám, máme nově otevřenou úplně super samoobslužnou, jak se jmenuje? Pokladnu. Jak tam naběh? Kozlík lékařský, vanilkový jogurt, otočený sýr. Tak si vem sůl. Tak co, ukaž. Oh. Let's go! Se fakt Zdravím pane, pojďte k nám. Na co jsem koupil tu ledničku? Já tak to nevím. No ty jedny jogurty, co jsem koupil? Jo, A jako jsem mátu, jak jsi říkala. jo to chtějí hodně, no. A ještě jsem koupil sýr otučovací, to mají hodně rádi lidi. Jsou tlustý prasata asi. On krade! Tak jo, měli bychom otevřít jednu pokladnu a měl by za ní jít Ráďa. Já si taky myslím. Já si nesouhlasím. Já bych si střihnul. Ne, já už nevím. Ne, měla být Tustinka, protože porušila souboj Ne. největších kámenušky papír turnajů na světě. To je za trest. Tak rádu Už ti tam měla. všichni. Co děláš, prosím? Jinak dobrý? Jo. Tak jo. Já jsem manažer, já si pak půjdu sednout sem do kanclíku teďkon. Proč je tam prázdná krabice? Může mi to někdo vysvětlit? Nikdo nevyhodil. Nemlat nám zákazníky.
No, on byl sprostý na tebe. Fakt. Jo. Já jsem to taky viděl. Dobrý. 59. Vole, Uspěc. čas trošku. Máš má ovečko dávno spát. 1. Já potřebuji $300. Tak to si počkáš asi. Možná tu pod tím. Mně se líbí to. Co to je? Jak poznám, jak se to jmenuje? Tady je hustá. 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 Tak jo. Můžu ukrást? Au, já jsem koupil to a další to. Jo, potřebujeme... Au. Kartoucha. Au. Je... Dobrý. Já se nemůžu hejbat, jestli mě bugli. Proč se tě... Můžeš mi prostě to košetem, prosím. Kde jsi? Já se nemůžu hejbat. Já nemůžu chodit. Tak si to tady užij rádi. Ale už. Ty bude. A je tam je plná ženská. Co? To je všechno. Jenom vodu. To jsi přišel tak rychle. Já jsem nepřišel. Uchyle. Já jsem chtěl jít zavřít, ale ono je moc brzo. To byl test. Vlastně jsou si na práci. Já jsem chtěl jít zkontrolovat boží, Ráďo. Hele, polonahá ženská. Máte krásný oči. Můžeš nám přestat balit zákazníky rádi. Nebalím, jim pomáhám. Ale že má hezké oči. A ty máš takový tmavý. Ty taky. Děkuju. Jak se směje. Ale máš hezký svetr zelený. Děkuju. Ukaž naušnice, nehejbej se. Hezký diamant jako svině. Dobře. Proč není nějaká To je poklad. salsa? Kde je Milan? Zase v kanceláři. Dobrý den. Je to Japonka asi. Fakt? Pojďte si pohlídat všichni kočku, povinně. Dobře. No. Je toaleta pro zaměstnance. To je jako záchod a vězení zároveň. Já tady jsem na záchodě, jestli vám to nevadí. Promiň. Promiň. Tak, teď musím znovu. Dobře. Dobrý den, babičko. Chcete pomoct s taškou? Nebal babičky, prosím. Teda, Ráďo. A v čem se mi teďka balo, mi řekni. Jestli jako tě člověk zbalí na to, že ti řekne ahoj Justínko, jestli nechceš pomoct, tak nevím, to nedá říct. Dobře. Ještě jednou. Cože? Ještě jednou. Klikni. Lekni. Dobře. Tak jo. Pomoc. Tak jo. Pane, s bundou. Pracovat. Jste dělat To co špatně. chci, to. Pořád jsem ne. Dobře. Pošel jsem si písničku. Zajímavé. Díky, pa. A dobrý den, dobrý večer, chci pomoct něčím? Dobře, tak to jdem vyhodit společně. A tady je papír. Do papíru, hej. Poslouchejte. No, Když krabice vem házet sem, dostanu vždycky $1,5. Ty já jsem úplně genius, řekněte, že jsem genius. Jsi genius, Radku, dobře ty vole, jo. Už nejlepší, Ráďo. Děkuju.
Hezký zakončení dne. Děkuji rádi. Jak je to možný? Co jsme měli asi 8 na začátku, ne? OK. Hej, zarepujem. Pojďte ke mně. Já každý řekne radnou slovo a musíme jakoby postupně udělat rým. Pes. A pojď k nám nejdřív. Pes, ty říkáš jaký? Čaj. Tak já řeknu třeba marmeláda. Dobře. Tak to začne. Tak ty rádi, co jsi myslel? Ráďa. Ne. A jaký slovo? A jaký No. slovo? Tře? To marmeláda. Tak třeba... Ráno vstanu, vibe je král, na stole toast a marmeláda. Sladký jak jahody, drip má fresh, v kapse pár snů, cash a flex. Dobře. Můžu, prosím? Ano. Ano. Sůl za 10. Nikdo nekoupí. Ty ty koupili! Koukej. Cože? Ne, nekoupili, kecam. Ale dám si let it go. Vidíš, už máme $15 na jeden nákup. The snow glows white on the mountain tonight, not for the spring to be seen. The wind is howling like this swirling sound inside. Couldn't keep it in heaven, though I try. Don't let them in, don't let them see. Be a good girl, you always have to be. Feel, don't let them know. Ale, Ráďo. Ale But teď now potřebujeme they ještě nějaký know. zákazníky, jo. Let it go, Ještě chvilku. let it go. Can't hold it Let it go. Ale oni to kupujou. Tady máte jogurty. Už nejsou jogurty. Já nemáme nic. Tak je objednej.